Tak, dobrý den, vítám vás zase zpátky tady u Hry Skam. Minulým dílem jsme byli vybrat tamhle tu zběrný studovny, nebo co je tu skládku. Já jsem tady kousek popojel, protože jsem si tady trošku uklízel v inventáři. Něco jsem si opravil, něco jsem si zašel a pojedeme se podívat dál. Takže jsme tady a tady je hned nějaká bejska, ale já nevím, jestli na ní pojedu vůbec. Zase zpátky. Já bych to chtěl teď směřovat tímhle tím směrem. Tady tu spodní, tohle tu spodní část, spíš projec. Takže se asi kousek vrátím, pojedu kolem té cihliny, tady možná natankujem. A pojedeme se podívat sem, tady vím, že nějaká vojenská základna tu znám, to je taková docela jednoduchá. Tady jsem si vzpomněl, tohle základna je v podzemí docela taková velká. A tam vám hodně často bude hrozit, že když ji budete prohlížet vevnitř, tak se vám ty zoubíci začnou zpátky spawnovat. Jo? Takže tam spíš většinou, když to začnete prohlížet dole, tak si hlídá ten čas trošku. Takže asi prostě to z motory a zajdeme sem a pak uvidíme. Pak to prostě pojedeme tady. Tak, jinak jo, to by mě. Jinak jsou zase novinky, přidali nám letadlo, ten hydroplán, což je vlastně jenom ten dvouplošník, co tady byl, akorát mu přidali plováky. Takže to může přistávat na vodě. Ono to má teda i kolečka, takže to přistává i na zemi. Může to i věc jako z vody ven a obráceně. Takže uvidíme, jo, přidali, konečně se dají postavit vrata, kterýma projede letadlo. To už zase hned opravovali, protože ten hydroplán se jim tam moc nevešel do toho. Takže to zase hned opravovali. Koukal jsem, že měnili právě, myslím, že přímo spawnery těch letadel. Hlavně pro single hráče. Takže ty letadla se pravděpodobně, no, měly by se spawnovat i někde jinde než na těch letištích. No, takže na letadlo bychom měli narazit i někde jinde. Pravděpodobně může stát někde na vodě asi. Nevím, uvidíme. Takže se zkusíme takhle podívat. Jo, tady jsme se minule zastříleli, už jsou tady zpátky zase. To laguje, když je moc rychle. Takže kousek odsud je tady pumpa, hned tamhle v lese. Takže koukáme tam i na tanku. Takže dobrý je to vždycky postavit takhle někam tady jenom. No asi si na ně vezmeme pořádný kvér. Tam nic moc nevidím. Takže si vezmeme asi určitě tohleto. Vidím dalšího. Takže si tady hezky vyčistíme. Tady seš.
Oni ty bomři, když je trefíte, auto tam stojí, když je trefíte do hlavy, ale myslím, že už jsem to neříkal, tak oni nevybuchnou. A když máte ty kleště, takový ty kombinačky, nebo co to je, tak si z nich můžete sundat tu výbušninu. Ale samozřejmě vám běží čas. Jinak ono to pak vybuchne samo. Jo, takže vy, když ho trefíte do hlavy, tak on po chvíli stejně vybuchne. Máme docela hátro. Před chvílí jsem jet. Nic nevidím. Jo, to auto stojí tam tak dobře, že se s ním skoro nedá věc. Běží. Já hajzle jeden. To miluji vždycky, když mi to udělá. Se to vždycky vrátí do toho odstřelovacího režimu. A v tu chvíli já nic nevidím. Samozřejmě, když do vás flákne, tak byste chviličku dezorientovaný, takže vám nereaguje ani jakoby klávesa. Takže tady byl někde zalezlý parchant. No ten nám mandal teda. Ne. Ještě tam někdo je. To už si jdu na ně vzít asi M1. Vidím. Ježíš, to jsem tam měl upravený. Možná už budu jenom vevnitř. Tady nikdo není. Odkud volá
lákaj. To bude asi fakt jenom vevnitř. Stejno, jen si pro auto natankujeme a pokračujeme. Jo, to nám hlásí, že zase začneme krvácet. Dobrý bod na odběhat, ono když... No, tohle to vlastně začne vracet zpátky, zase on to přijde do toho krvácení. Ještě tak napadlo, já mám pocit, že tam mám někde kanistr, nebo ho tam nemám. Jasně, že ho tady mám. Taky natankujem. Jo, tyhle ty pumpy vlastně se doplňují už průběžně. Až to přestane. Samozřejmě nikdy nejsou plný, ale mi se tady asi minule projel, nebo ne, neprojel jsem tady, nebo projel. Asi jsem se dostal z blízko, vlastně zaktivuje a ty pumpy se začnou furt vlastně neustále doplňovat. Takže vy pak k těm vlastně přijedle. Jo, to je nějaká ta zmrzlina. Začnou se tam stále doplňovat, takže vlastně ten menzí tady je furt do nekonečna. To nikdo nikde zve. To je všechno. Jo. Tak jenom. Já už jsem dlouho neviděl žádný kolo, jinak třeba takový ty horský kola, co tady jsou. S těma je docela sranda. Má to docela fofre. Jak ti zatáčce už jsem rozmlátil několik aut. Takže my se zajedeme podívat teď do toho bunkru vojenskýho. Ten je takový docela nenáročný. Já jsem si právě říkal postavit si blízko také někde u vody, aby jsme mohli přistávat s tím hydroplánem. Mám teda jeden tip. Mám se vyzkoušet, jestli to bude fungovat. To je ona.
si ovšem na ně vezmu nejdříve toho. Ale ne, jdeme rovnou s tou mědičkou. Ten nikdo není. Jo, nahoře jeden. Nikdo se neběží. Jo, době chybem. On za nebodákem. Máš to. Jo, ten baron na tom kvéru je dost dobrý, protože dokážete sundávat ty zombíky na jednu ránu prostě. Takže to jako doporučuju. Mě neříkejte, že jsem tam vyhodil ty peníze. Jo, já jsem se asi uklízel, já doufám, že jsem se uklidil, teď si úplně nejsem jistý. Co se podařilo? Co jsem teď teda z toho jelena? To by mělo být tady. Kam jsem je dal? Ne, tady ne. Teď mi to tak napadlo. Mi neříkejte, že jsem je tam nikde nechal. Ne, tady jsou dobrý. Jak jsem uklízel, tak... Protože mám zase hlad. Dáme. Jak jsme na tom vlastně? Karbohydráty nám spíš chybí. Tak si dáme karbohydráty. Karbohydráty. To je myslím zelí, že dává dost. Ne, to dává káčku, asi si to splet. To splet, no jasně. Chleba dává. Myslím, že i ty suchary dávají hodně mocně. Co si dáme ještě? Tak, takže tady jsou dvě tyhle ty budovy, což je nějaká asi ubikace. Vidím ještě jednou. Jo, tady ještě jeden. Všechno. No, takže nemusíte vyjít ani dolů. A prostě si tady můžete něco nazbírat. Než by to bylo nějaký kouzelný.
není. Jo, špunty do uší. Proč mě ten zvuk líbí? Ale ta báze je dobrá právě v tom, že plno věcí také nahoře, na povrchu. Nemusíte jít dolů. To máme, to jsem opravoval. Jo, to tady jde vlastně. Nemají tady nic. Tak asi se půjdeme podívat potom i dolů. No, teď je dobrý tím, že je ten obchodník, tak vlastně můžete ty věci prodávat, prostě kupovat si jiný. Pokud máte zájem prostě o něco jiného a nemůžete to najít, tak to vlastně vyřešíte tímhle tím způsobem. Dřív jsme vlastně pak už tady ty věci zahazovali, oni nechtějí ani opravovat. Teď vlastně tím, jak přidali to, že ty věci si můžete vlastně rozebrat. A kolik vás tady je? Je odolnej. To se obávám, že to už je pod náma. Oni teda můžou běžet kolem nás ještě tady. Ale bohužel ta blízka už je pod náma. A blízka ten bunkr. Jo, a tady jsem viděl, jak mi proběhl skrz zeď. Ještě to je AKčka, tak nevím, kolik těch mám. No, to je takový pitomý, že vlastně slyšíte ty, co jsou pod váma, který vám jakoby nemůžou ublížit. Protože jsou dole v tom podzemí. Radši tohle. Nemám půl černý. Takže se nevím, akorát úplně stejně. Takže to je taky hloupý, že vlastně on to takhle vás zve. Ale oni jsou vlastně v tom podzemí. Změnili ty ikony. Já to občas nepoznávám. Je jich tam nějak moc teda. Teda fakt nevím. Já neslyším žádný bombra. PK už nechci, máme dvě, že? Už se nejsem tady jistý. Ty RPKčka jsou tady dobrý, akorát to, že se to dá namontovat na to letadlo. Vlastně by se dalo prodat ještě, že jo? Mě tak napadlo, potom to nevzal. A to bylo tady. Bylo docela pěkný. Vypadá, že máme čistou. Několik toho mám u sebe. Já jdu to odníst. Tak.
Nejde se mi to sem vůbec. Máme tady dvě, ale to bychom asi měli začít kombinovat, jo. Už to tady začíná být. Jo, jsme úplně stejně, sakra. Jo, tohle to tak dřív nebývalo, takže vlastně všechny zbraně, co jsme našli, navíc, tak jsme pak bohužel zahazovali. Že vám byly k ničemu. Takže spíš tady byly důležitý ty čištění na ty zbraně. Jsem měl někde gluka jednoho. 75, 34, tam nebudeme, co se stejně rozpadne. Takhle jsem to chtěl naházet. Mám sice tu MP5, mám sice čištění. Máme někde i rail, máme. Máme nějaký zásobníky, haluj výtek. To už je asi výzva. Čištění tu nějaká máme. No, si dáme sem zatím. No. Možná si na ně vezmeme tu MP5. Dolů. Už se to zase hýblo. Takže to nahodíme sem. Dohodíme sem, si to dobře pamatuju, myslím, že jo. To už jsem to zase tolik nazbíral, si nějak nespomínám ani. Nebo s brokádou. Já se jdu kouknout na tu MP5. Jestli to tady nedáme nějak dohromady. Tak, teď je to za 100. Máme někde, tady jsme měli někde nějaký nářadí. Je tady ještě jedno. Jo, vždycky zapomenu, že to musíte hodit sem. No, pak jsme tu měli někde ty mířidla tady. Takže takhle si to zkombinuju. Zásobníky, jeden. On byl plnej? Není. Aha, tak to je nějaká novinka. Dva. Tři, to musí stačit, už čtyři dokonce. To je nějaký mizerný. Tři musí stačit. Ne, že to musím asi všechno opravit. Bude drahý. Tak, někde máme ty náboje. Devítkový. Devítka, devítka. Devítka, devítka. No to asi zatím bude stačit. Ale musím si vytáhnout ještě nějaký další nářadí. My jsme to tady krásně všechno opravili. To máme funglový. Tam to nezasekává.
Tak, teď to musím všechno napáskovat. To myslím po 30. Takže napáskovat 30 nábojů bude chvilku trvat. Takže vlastně ve skutečnosti 90. Takže to je jedno. No asi mám narazit s tou MP5. Že máme ji s tlumičem, takže... No, tohle to stalo jenom v této hře. Vy si musíte napáskovat násobníky. Tak, já teď se chci podívat, jestli to je tady odsaď. To není vidět. Něco se změnili, sakra. Chce to? Jo. Takže máme dvě, je to dobře. Takže po jednom, jo, pak máte po třech nebo plná dávka. Tam je myslím značka zajištění. Takže si takhle můžete... Jo, to je takhle. Jo, takže shift, a jakoby levé tlačítko přepínáte. A pokud se chcete podívat, tak je to shift pravý. Jo? A ono vám to jako ukáže, v jaký pozici máte ten přepínač. Takže to nabijem. Dobrý den, tak. Takže si tady zase uklidíme. Schválně tam jdeme s tou MP5. Se bych si tady měl udělat nějaký pořádek s těma nábojema. Jo, to si dělají ty peníze, tak ty dáme sem. Asi sebou nebudu tahat tady tu velkou flašku. Jsme na tom. Tak se asi rovnou napiju. Vezmu si pár nábojů do forty a tady ty nechám tady. Tak jo, jdeme na ně. Zase. Takže ještě ten druhou halu vybereme a zkusíme to s tou MP5. Tak, to je samozřejmě 9 mm, to tady není tak účinný ty náboje. No, tady to ani není. No, fakt, že ne. A je tam někde, pod zemí. Je tam kluk. Čekal, že najdu nějaký čištění, jak nenajdu. Nepotřebujeme už, už tady máme.
Skrývá ještě ten bomber tady jeden nahoře. Tam je takový ten vstup. Tu šachtou, potom je bříku a on to tam hlídá. Teď teda nevím, jestli je to zvenku nebo ze spoda. Asi prdím, to uvidíme jen tak. Tady jde sál. Takže to je všechno jenom ze spoda. No, to je ono. Ale že ho tady nevidím. Vypadá, že je tam halda. Tam jich bude asi hodně. Takže tam mrkáme dovnitř. A obávám se, že budeme zase rychle venku. Takže to není na jeden výstřel. Mína, mohli bychom jim sem položit tu minu. Tak, kolik vás tady bude? Jak na mě čekal hajzl? Tak, nejedem. Jo, je tam ještě jeden. Já zrovna přebíjím. No a tady se mi takhle stalo, že se tady začali pomnovat jeden za druhým. Ty po mně. Já jsem co dělat, abych odsud zdrhnul. Jo, sakra. Zapomněl. Jsou ty schránky. Ještě asi proto doběhnu teda. Jo, vybíhali tak, nevím čím jsem je tady zastavil, snad to brokovnicí ve finále a pistolí. Ale tohle tady bylo poskládaný mrtvolama. Nakonec se mi podařilo ty dveře zavřít. Patří sem, to rovnou dá do pásku. Aha, tady ono, betím. Jo, v tuhle chvíli nám vlastně běží ten čas, kdy oni se tam pak začnou zase zpátky spawnovat. Máme i docela dost námorů do brokovnice. To je 45 a 40. Máme jak moc, že jo. Jsem říkal, že spíš zkusíme prodat. Židle mini. Tak, a já potřebuju ty šroubováky.
pocit tohle. Tak to není ono. Tak tenhle. Jo, já si tady naberu něco takovéhohle. Já už jsem z toho něco vyházal. 4. To se, jo, tohle patří sem. Je tam ještě jedno. Já už jsem z toho nějaký ten bordel vyházel. Že tam toho bylo zbytečně moc. Všichni byli takový obyčejní. No. Co je? Ta chyba. Bych měl propadnul pod mapu. Jsi byl kde? Tam ještě jeden. Se tu stále spawnovali zpátky, ne? To nějak přestává líbit. Jsou v těch chlbách. Já si mi jistotu, že tu mám čisto teda. Nerady bych je měl v zádech. Paličku. A tady je. Je, hele, to chci. Můžeme vyhodit. Glock Beretta, tady si to musím teda ale dopáskovat. Kolik tam mám? Dáme rukavice, protože tohle jde nejlíp bez rukavic. Náboje, dobrá hoděj. Ještě jedna brokáda. Že se mi sem takhle nevejde. Vejde. Tak.
To ještě bude. Zase jedna mina. Světýlko to nepotřebuju. A ještě povídám židle. Zásobníky už nechci. Další. Nechci. KSU vezmem. Dvere tlumič, no to jo. Jo, to je to bílý maskování. Bez toho se obejdem. Nemáme tady jako návštěvu. Takže ne. Jo, tady je. To je to vojenská základna. No ale co tady mají? To je nějaká gynekologie, ne? Jehle správně. Jo, ty tady můžete najít. Sakra. Se nám to tady začíná zase plnit. Plníme. To už asi brát nebudu. Jo, já jsem ztratil už čokoládu. Už tam nevyjde, jo. Nic ne. Tak si to jdeme odmíst. Doufám, že se to naspomenu za zpátky. Píčka tady někde promáchla. Jo, takže... Já se tam bojím za s tím autem, jak jsem tenkrát utíkal, tak jsem rád, že to auto má venku teda. To je jako žádná. Ještě se to tam vyjde, jo. Moment. Glock, glock. Cože? Jo, takhle, to je nějaký. Jo, nevidím takhle. Jak to uvidíme? To neuvidíme. To je celé, nějaký zase speciál, jo? Jo, už to vidím. Tak to jsem neviděl ještě. Tady mám mraky tady těch krávovin. Už tak to vyhážu. To prostě asi ještě tak vyhážu. Myslím, kolik tam toho potřebujeme, ale... Tak toho nějak moc. Se tam jdeme ještě jednou podívat.
zase. Tak tohle je nebezpečí. To se tam určitě spawnou zpátky. Bohu, že skrz pěkně. Zobou tam. Zase běž. Je něco blbě. Potom se to tenkrát stalo, že se tady začali spawnovat a vybíhat ven. Což je, že teď už právě vybíhám dost daleko, ale tohle by nemělo být zase tak daleko. No, já už jsem někde říkal, oni tady ty podzemní bunkry dělají dost neplechu. To taky prostě strašně nepříjemný na tohleto. Se ty zombíci chovají jinak. Ty spawnery vlastně tam fungují trošku jinak. On je to vlastně jakoby vnitřek, ale chová se to jako exteriér. Ještě to dá. Když bylo to tohle, jo. Já vám tady ukážu jedno krásné místečko. Takový romantický. Já jsem si vždycky postavil bejsku. Ještě jedno místo, kde jsem si dělal bejsku, kde vlastně jsem obsadil barák. Tam bych se asi vydal. Protože kdyby byl ten hydro, že ono by možná šlo s tím hydroplánem přistávat tady. No, tak teď teda nevím. No, tady jsem si vždycky postavil, takže večery u jezera. Jinak tamhle určitě bude zase člun. Motorovej. Jo, ale to jsem samozřejmě stavěl v rámci toho kreativního módu, protože jako běhat tady, já jsem to zkoušel, ale jako možná by to nešlo, že jo, uděláte si třeba takový ten, to kolečko, takže klády můžete vozit v tom, nebo je prostě vozit autem, takže jako by to jde, ale to prostě ztráta času. Takže jsem to pak vždycky samozřejmě řešil tím kreativním módem. Tak, my se teď podíváme ještě na jeden bunker z druhé světové války. Tak jsme vlastně začínali, že jo? Jo, vlastně, co jsme to uvědomil. Tak jsme vlastně začínali. Schválně je tam, myslím, že tam je, koukám na ten člun, jo, je tam. Vítám. Tak, jinak když ta hra vlastně, já jsem z toho hru začínal, tady vedla taková polní cesta. Ne, tahle ta paltka a většinou taková nejlepší blízka byla tahle ten barák. Máte tady všude kolem také zahrady. Já vám ukážu ještě další zahrady. Tak, tady je ten bunkr. Tam ani vzítneme s tou hmělíčkou. Zatím tady takhle žádnýho nevidím. Jo, tady také vpravo jsou další haly zahrad. Takže tady mraky jídla. Jsem zase nějakýho slyšel. Oni totiž jsou v tom i zombíci v těch zahradách. Tak si necháme plnit.
jsem to slyšel zase. Zase na ty houšti. Je to nějak málo. Tak sekle, já potřebuju i tu hlavu jsem si chtěl opravit. Ale musím, hurá. Máme pana Mosina, ten se vidí, jak je do baťohu. Samozřejmě na zpeněžení ty náboje už tady ani sbírat ty hnusí nebudu. Protože to co nevyplatí, oni jsou v hrozném stavu. Ono se vám to pak bude v té zbraně zasekávat. Takže jako nedoporučuju z začátku ano, jako nouzovka, dejme tomu. A pak už to prostě nedělejte. Jenom jednoho, jo. Půjdu se kliknu vedle. Jo, krabička nábojů. Ty krabičky nábojů vlastně takhle zvenku jsou jako hnusný, ale když to rozbalíte, tak jsou většinou ty náboje dobrý. Takže tam to tolik nevadí. Tak to nic moc. Takže to tady musím uklidit zase. Naházíme sem, pak to tam někdy pospojujeme. Tohle patří sem. Vyjde se tam, teď jsem se obával už. Už jsem se obával, sakra. Počkej, jak to uděláme jinak. Já takhle aspoň. Ty musí udělat nějakou inventuru v tom. Moment. Mám syna. Jednoho. No tak. Jsem s ním. Tady blbnu. Když to mám, asi nepotřebuji. Už má 91. Tak. Akorát teda vůbec. Vždyť on je vyzbrojený. Jsem to úplně zapomněl. Proč ho nepoužívám? Proč ho nepoužívám? Já to úplně zapomněl, že je vyzbrojený. No, říkám, momentem si udělal pořádek, teda pěkný. Tak, tohle už se tam zase nevyjde, budu změnu. Ah.
se, že přijde noc tma, tak začneme dělat úklid. Se někde usadíme na noc, jo, možná v tom baráku, že bychom si tam fakt udělali tu bejzku ve finále. Ale já ji takhle ve videu stavit já nebudu, jako na to zapomeňte. Jo, takže tady nazbíráte jabka, hrušky, tím kurky, všude. Tu zahrady, víno tam je. No, takže tady nějaká zemědělská oblast, tady furt něco pěstoval. Takže tady je ta dost. Tak já vám asi ukážu tu ten barák. Co jsem s tím vždycky provedl. Tak, no se se dá najet. Je tam někdo? Jako, ne, to je sloup. Teď jsou taky dvě díry a těma tam jde najet. Tam to jako najít nebudu, ale... Jo, tady projede auto a tam to taky. Jo, sice je to na knop, ale projede. Já jsem to většinou řešil, to nikdo není, jo. Takže já to tady nejdřív vyčistím, pak uvidíme. To nikdo není zase. Majitel není doma. Nech pan tady nářadí. Vidíme, co tady všechno nechali. Tepláky nám tady nechali. No, tady nepotřebujeme. Nikde nikdo. No to je dokonce pádlo. Pojďte se ten výhled. Moje mohlo, akorát za tím stromem. Myslím, že tam nic není. Ale on čmu není zase tak daleko, aby jsme si pro něj doběhli. Máte takhle terasu. Je. Tak. Hloupí, že jsou to vlastně jakoby dva byty teda. No já jsem to vždycky řešil tak, protože tady už máte vlastně zdi. Teď jste chráněný. Takhle kolem dokola. Takhle kouknu. Tak. Takže jsem vždycky tu zase vítá vždycky postavil takhle od toho rohu. Protáhl jsem ji až sem. Tady takhle tudy. Vlastně podle té zdi, takže tou zdi jsem tady pak zadělal ty okna. Tady jsem pokračoval a tady jsem udělal ten roh a napojil se to sem a sem padnou vrata. Sice tak blbě. A vyjedete sem autem. No a tady jsem si pak vždycky hrál. Takže se tady koukneme. Jo. No a mě napadlo, že kdyby jsme měli ten hydroplán, tak buď to teda můžeme parkovat takhle přímo u mola. Jenomže ono s nima nějak nejde couvat. Já jsem si to zkusil jenom krátce, ale jde tady s ním věc na to, na ten písek, takže by parkoval tam. Jo, takže tady vlastně z téhle strany máte zdi. Takže jakoby míní práce. Tak, já se ovšem teďko mrknu, jak dlouho nahrávám. Až mě to tam pustí. Jako hoďku. Dneska to bude asi kratší video, takže to bude asi jenom takhle.
příštím vědu se podíváme do té vesnice a vybereme tamhle tu vesnici vzadu. Jo. Asi jo. Možná si to blízko fakt udělám tady. Ale to asi bych udělal jenom za kamerou, abyste viděli výsledek. Jinak, jo, jsem zapomněl. Crafting vlastně. Mě tam přidělali... Kde jsou? Tady. Nový vrata. Jo. Vidíte? Tě vám projede i tu letadlo. Takže jsou tam. Přidělali to, takže si můžete udělat. No díky tomu mě ovšem zase láká si tu blízku udělat tady, na tom letišti. Pak nevím. Takže to je jedno. Takže pro dnešek se s vámi zase loučím u tohohle dílu a uvidíme se zase snad u dalšího. Takže jestli se vám to líbilo, tak se uvidíme zase příště. Takže se zatím mějte a naschle.